Mým cílem je, aby se v České republice žilo dobře, aby česká ekonomika prosperovala. A bohužel se ukazuje, že k nám přichází z Bruselu spousta směrnic a nařízení, které vlastně život České republice pro naše občany jenom zdražují. Tak já se těším na to, až budou lidé, kteří si chtějí žít svůj život po svém, nechtějí, aby jim je neustále nějaké nařízení, omezení, regulace stěžovaly, aby byli v Evropském parlamentu zastoupeni. A těším se na to, až tam svobodní budou zastoupeni a spolu s podobně smýšlejícími lidmi z jiných států Evropy hlasovali proti takovým návrhům Evropské komise, které život v České republice komplikují, zdražují a stěžují. A těším se na to, až se to poprvé stane, protože zatím to bylo vždycky tak, že cokoliv ta Evropská komise navrhla, tak všichni proto poslušně zvedali ruce a teď je šance, že se tady to zastaví, že dáme vlastně jakousi stopku té myšlence, že cokoliv, co přichází z Bruselu, je pro nás dobré a že se ty věci změní k lepšímu. Tady je řada směrnic, které mají omezenou platnost. Tak třeba ta směrnice, která nám nařizuje dělat elektřinu ze solárních panelů a z větrníků nebo lít biopaliva do benzínu a do nafty, tak ta vyprší v roce 2020, takže Evropská komise navrhuje novou. Nebo směrnice, která reguluje DPH, ta vyprší v roce 2015, takže Evropská komise bude navrhovat novou. Evropský parlament tím pádem může tyto věci zastavit. Evropský parlament nemá právo, tak jako náš parlament, navrhnout zrušení nějaké stávající směrnice. To je taková anomálie. To je jediný parlament světa, který něco takového nemůže. Ale může vyzvat Evropskou komisi k tomu, aby navrhla zrušení. A má i tu pravomoc, že schvaluje Evropskou komisi. Takže Evropská komise, která by nebyla ochotná se zamyslet nad tím, jestli náhodou některé směrnice nezrušit, tak by nemusela dostat důvěru toho Evropského parlamentu. Zatím to bylo vždycky tak, že se socialisté všech možných stran z Německa, z České republiky domluvili s křesťanskými demokraty ze všech možných stran a vždycky odhlasovali svého eurokomisaře a svoji komisi a všechno šlo jako po másle. Pokud zvítězí v Británii UKIP, pokud v České republice uspějou svobodní, pokud uspěje na Slovensku Richard Sulík a jeho strana, tak se ty poměry můžou velmi výrazně změnit.